Davide, Derby Kolařinova výhra 6-4, jak budeš hodnotit zápas? Tak zápas budu určitě hodnotit pozitivně, protože jsme vyhráli, akorát si myslím, že jsme trošku hazardovali, protože když vedeme 3-0, prostě nebylo to poprvé, musíme bojovat a udržet to ten náskok a tak asi. Ty jsi tam pak dával góla, mohl bys to nějak popsat a jak moc důležitá ta branka byla? Mohl bych to popsat, tam vlastně navrc vybojoval puk, hodil to dolů na Bennyho, kde jsme vlastně měli přečíslení 2-1. Benny teda musím říct, že parádně mi to hodil přes beka přesně na hokejku a já už jsem nad ničem nepřemýšlel a prostě z jedničky jsem vystřelil a naštěstí to tam padlo. A jak moc je pro tebe ten gól důležitý, nějaký pozbuzení? Tak určitě, protože jsem na ten gól vlastně čekal, bych řekl, dost dlouho a konečně to tam padlo. Pomohlo ti třeba to, že jsi předtím rozehrál v juniorce, už jsi vyzkoušel, jaký to je dál góla v soutěžním zápase? Jo, tak jako určitě pomohlo mi to, myslím si, že už prostě bylo na čase, aby to tam padlo a doufám, že teď se to nezastaví a že to tam bude nějakým způsobem padat furt. Nezastaví se to a dojde to k té situaci, co jsi říkal při zápase v Litomyši, že se ti snad povede dát góla i v extralize, to je jediná soutěž, že jsem skoroval. Jo, poslední soutěž vlastně v Česku, co mi chybí, je extraliga mužská, ale to už je asi takovej milník, těžko dosažitelný, když bych třeba ho chtěl zdolat, ale uvidíme. A v sobotu nás čeká Jindřichův Hradec, jeho výkony jdou nahoru, co od něj očekávat? Co od něj očekávat, ze začátku se zdali, jako bych řekl, trošku odevzdaný tým, ale teď vlastně ty poslední zápasy se docela zvedají. Dneska tuším, že porazili Tábor a vůbec nevím, co od nich čekat. Uvidíme, každopádně budem chtít zase vyhrát. Na hlavě máš krásnou šiltovku, jdou do prodeje. Jak to představí fanouškům nový sortiment? Máš to pod palcem? Mám to pod palcem, takže tohle jsou vlastně nový křilotovky. Jsou dvě varianty, ale ještě budou nějaké varianty a budou se prodávat tady ve fanshopu pod VIPem každý domácí zápas. Míro, Derby v Peřimově, nakonec vítězný zápas, jak moc těžký to bylo? Tak každý zápas je těžký, ta tabulka je vyrovnaná a myslím si, že to byl takový divočejší zápas této ligy, který náleží k této asi soutěži, kde ty útoky převládaly nad obranou a pak z toho byl divoký výsledek i taková ta podrážděnost a hodně vyloučených. Byl jsi oceněn jako hráč zápasu, po zápase dostal nějaký prezent, který zdal za fanouškům, bylo to gesto za ten jejich výkon? Tak k nejlepšímu hráči bych se nechtěl vyjadřovat, já si o tom myslím svý a určitě fanoušci nám v tomhle pomohli a byli naším šestým hráčem každopádně, protože vytvořili nám tam výbornou kulisu. Ty sám jako nejzkušenější z obránců v podstatě předáváš zkušenosti těm mladým klukům, jaký v nich vidíš potenciál? Tak já myslím, že všichni hráči, co tady jsou, mají potenciál se, jak říkáš, zlepšit a to si myslím, že je odrazový můstek tadyhle toho mužstva. Teď nás čeká Jindřichův Hradec, co od něj můžeme očekávat? Přece je to tým, který teď má takový zajímavý, dobrý výsledky. Tak Jindřichův Hradec a Český Budějovice jsou asi jedny z mužstev, který jsou tabulkové nebo v tabulce odskočený a já myslím, že pokud my nastoupíme s čistou hlavou a s takovou tou, protože se nám dneska prosadilo víc line než jen ta první, tak si myslím, že je velká šance, že bychom mohli doma porazit a my na to musíme navázat, na tyhle ty výsledky dobrý a my musíme potvrdit, aby jsme se trošku odpíchli takový tý, nechci říct herní krize, ale potřebujeme, aby se ty všechny liney zapojily, podílely na těch výsledkách, když jsme samozřejmě vyhrávali, ale velký podíl na to měla jenom první pětka a to je prostě málo a my musíme pravidelně bodovat všechny liney. A kromě toho, že tady hraje za Ačko, ještě trénuje děti, jak moc si to naplňuje? Tak vypomáhám víceméně u dětí, mám tam syna. Samozřejmě některé tréninky jsou náročnější, jsou to živí děti, ale jo, dělám to rád a já myslím, že všichni, co kolem těch dětí se motají a mají tady svý kluky, tak myslím, že tvoříme dobrou partu tady.